Ahoj děti. Jsme na straně 23, nadepsané B7 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha a já si myslím, že se slovními úlohami máte již zkušenosti, tak prosím, zkuste ji vyřešit samostatně. Přerušte video no a za chvíli se na ní podíváme společně. Tak, hotovo, skvělé. Tak čím jste začali? Čtením zadání. Přečti, spočítej a napiš. Tak tady máme slovní úlohu, kterou budeme řešit a přečteme si její zadání. Vašek má patnáct kuliček. Čtyři kuličky dal Lence. Kolik kuliček mu zůstalo? A je tady otázka, otazník na konci. Takže si vezmu pravítko, hezky přiskočilo, šikovný, a potrhnu si tu otázku, protože k ní se ještě vrátím. Tak, mám potrženou otázku, no a já se podívám na řešení, jak bychom s tím měli zacházet dál. Tak, a teď už to asi vidíte. Vy tam máte podtrženou otázku, no a teďka jste tvořili za, e, znázornění. No a znázornění musíme vytvořit podle zadání. Takže Vašek má 15 kuliček. Tady je informace. 15 jste znázornili 10 v prvním řádku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 5 v druhém řádku. 1, 2, 3, 4, 5. Nejdříve nebyla kolečka přeškrtnutá. No a teďka bude vašek rozdávat. 4. A škrtáte odzadu. 1, 2, 3, 4. Takže 4 jste škrtli, minus 4. No a ten příklad už je tady jasný. 15 minus 4 rovná se, tady to jasně vidíme, 11. Nyní se vrátíme k otázce. Tu jste si potrhli. Vidíte? Kolik kuliček mu zůstalo? A doplněli jste odpověď. Vaškovi zůstalo jedenáct kuliček. Tak, hotovo. I vy máte tuhle tu slovní úlohu takhle vypracovanou a vyřešenou? Bezvadný. Takže já vám gratuluju a chci se vás zeptat, všímáte si, jak se zlepšujete v řešení slovních úloh?